večer, pánové, vítám vás po, na tiskové konferenci po zápase HC Vítkovice Steel HC Dynamo Pardubice. Vítám na ní oba trenéry, za HC Dynamo Pardubice pana Richarda Krále, za HC Vítkovice Steel pana Jakuba Petra a poprosím pana Krále o zhodnocení zápasu. Tak my jsme dneska přijeli do Vítkovic odehrát zápas, chtěli jsme vycházet ze zabezpečené obrany, protože jsme věděli, že minulý zápas Vítkovice zahráli parádně s Třincem a doma jsou nebezpečný hrou, aktivní útočný hokej, moderní. My jsme chtěli vycházet z zabezpečený obrany, chodit do breaků, nepustit je moc do nějakých velkých šancí a myslím si, že jsme to zvládali 50 minut perfektně. Podařilo se nám i proměnit některé věci, které nám tam minulý zápas nepadaly, kde jsme měli trošičku štěstíčka. Vedli jsme 4-1, pak 5-1, zápas jasně pod kontrolou. Pak jsme vypadli na nějakých 3-4 minutky ze hry, kdy jsme už si mysleli, že to je hotový. A ono to hotový nebylo a nakonec jsme horko těžko bojovali ty 3 body. Ale jinak musím říct, 50 minut perfektní výkon. A pak samozřejmě znám to z té kariéry. Pak už ty puky přeskakují, pak ten mančaf najednou vypadá, že tam má 8 lidí a my 3. Tam už to nějak moc zabrzdit nejde. Ustáli jsme to, měli jsme štěstí na konci a my jsme rádi za 3 body. Děkuji. Poprosím pana Petra o zhodnocení zápasu. Tak já myslím, že o tom utkání, když pominu naše tradiční vstupy do nejen do utkání a do třetin, když utkání v Plzni, 44. sekunda, ve třetí třetině, ačkoliv ve třech hlubá systémová chyba, gol v 9. sekundě, dneska gol v prvních 5 minutách, vstup do druhé třetiny, zase hrubka. Já myslím, že obecně o tom utkání rozhodla druhá třetina. My jsme 3 góly Pardubicím darovali, protože tam vlastně ty individuální chyby, ta první systémová pásmu, oblouk, vystupili Třince, to nechci do detailu, ale prostě je to věc, která nás trápila už v Plzni, 3 góly padly po podobných situacích, před nám prostě špatné pokrytí obranného pásma. Dneska, když se tomu věnovali, tak dneska první gól velice stejný, podobný. A to mě na tom rozdíl nejvíc, protože je doba z listopadu, kdy my už tady tyhle věci musíme mít zmáknuté s tím týmem, v tím složení našeho týmu, jaké, jak jsem opakuju, to by nás mělo zdobit a tyhle góly my dostávat nesmíme. A možná po té euforii s Třincem, mě to mrzelo hodně v Plzni a dneska hnedka úvodní branku dostaneme podle další dva góly, jak jsem říkal, hrubé individuální chyby, 3-1 a tam se to lámalo, my jsme se ještě do šanci dostali a ty šance byly tam břevna a tak dále a tak dále a bylo pravda, že Pardubice to tady Richard řekl, potom čtvrtém gólu byli na koni a ten zápas měli pod kontrolou, takže já tady nechci mluvit o tom, jestli to byla smůla na konci nebo ne, prostě jednoznačně my nemůžeme doma inkasovat to vybrané, to jsme nezinkasovali. S tím nemůžeme pomýšlet na ty příčky, kde bychom chtěli být. Tady těmi dvěmi zápasy se musíme vrátit zpátky na zem, co se týká té naší defenzivní práce, protože to je jednoznačně základ pro náš styl hry. Potom tam bude ta nastavba, která se nám dařila v těch minulých domácích zápasech a vlastně i v té koncovce v těch posledních 8 minutách, kdy ti hráči, ale je to hlava, jak to tady přesně zmínil, najednou jsme na sportovní let, ale já si myslím, že to bylo zasloužené vítězství Pardubic dneska. Určitě bych ale chtěl poděkovat hráčům, že do toho stavu 1-5 to nezapalili před těmi fanoušky, kteří zase přišli do hlavní počet a slouží to ke cti tohohle týmu a věřím, že se vám z čeho odradit, protože to, co jsme tady viděli sobotu u našeho soupeře, tak jsme měli samozřejmě obavu, aby to neskončilo podobným vypaklem, takže z téhle strany, když nemluvím o naší hře a o našem představení těch 50 minutách, tak z téhle strany by mělo poděkovat. Děkuji. Poprosím o vaše dotazy, pokud nějaké jsou. Petra, proč jste se rozhodli ke střídání golmanů, respektive jako nasadit do zápasu Pavla Kantora? Chtěli jste ho dostat zpátky do hry? Tak, on tu kolega Láďa Svozil zmiňoval v Plzni, ten náš program je teď hodně nabitý. Nemyslím tím jenom zápasy, ale cestujeme napříč republikou tam a zpátky, takže jo, jedno z těchto to rozhodnutí bylo ne určitě výkonnost daná, ale vytíženost obou golmanů, jak víte, tak tady není vyložena jednička, ti golmani jsou na stejné úrovni a ten jeden z těch důvodů byl ten, že Dan už to měl docela hodně za sebou, takže rozhodnutí realizačního tomu bylo jako, jaké bylo, šel do brány Tranty. Děkuji. Další dotazy? Pokud
žádné nejsou. Tak děkuji vám trenérům a přeji vám hezký zbytek večera.